Počátek Evangelia Ježíše Krista, Syna Božího, je psáno u proroka Izajáš. Hle, já posílám posla před tvou tváří, aby ti připravil cestu. Hlas volajícího na poušti. Připravte cestu Páně, vyrovnejte mu stezky. To se stalo, když Jan Křtitel vystoupil na poušti a kázal. Čiňte pokání a dejte se pokřtít na odpuštění hříchů. Celá judská krajina i všichni z Jeruzaléma vycházeli k němu, vyznávali své hříchy a dávali se od něho pokřtít v řece Jordán. Jan byl oděn velbloudí srstí, měl kožený pás kolem boků a jedl kobylky a med divokých včel. A kázal: za mnou přichází někdo silnější, než jsem já. Nejsem hoden, abych se sklonil a rozvázal řemínek jeho obuvi. Já jsem vás křtil vodou, on vás bude křtít Duchem Svatým. Tolik je slov dnešního evangelia. Blaze, blaho. Milé sestry, milí bratři, my jsme dnes vyslechli úplný počátek Markova evangelia, úplně ty první, těch prvních 8 veršů. A to je text, který je tradičně už mnoho a mnoho století určen právě na druhou adventní neděli podle starých liturgických evangeliářů, které i my tedy užíváme. Ale je to také text, tak jako i texty předchozí o tom svědčí, je to mimo jiné text o druhém příchodu Pána Ježíše Krista. My přece víme, že advent, tedy to adventní očekávání, advent neboli příchod, není jenom příchod Ježíše o Vánocích, narození Ježíše, to se prostě jednou provždy stalo, ale advent je také příchod Pána Ježíše Krista jako krále, jako soudce, je to druhý příchod Kristův na svět. To proto, že spása je pro všechny, pro celý svět. A v dnešním evangeliu právě čteme o tom, že Bůh před Pánem Ježíšem tedy posílá svého posla, hlasatele, svého předchůdce. Posla, aby tedy Ježíšovi připravil cestu. Je to samozřejmě Jan Křtitel, nebo v jiných tradicích křesťanských zvaný právě jako Jan předchůdce. A tady samozřejmě je potřeba říci, on vyzývá k tomu, aby jsme připravili cestu Páně, abychom urovnali všechny stezky, tedy abychom kráčeli po rovné cestě a neklopítali neustále v tom životě. A také říká, že každý z nás může svým životem připravovat tu cestu Páně, každý z nás si může, jako takový skoro se mi chce říci, boží cestář. Doslova upravovat tu cestičku k Pánu Ježíši, aby právě Pán Ježíš mohl přicházet do životu také ostatních lidí, aby nebyl jenom v tom našem životě, ale aby tedy se stal smyslem života dalších lidí, třeba i lidí nevěřících. Všimněte si, kde Jan Křtitel oznamoval tuhletu důležitou zprávu. Stalo se tak na poušti. Působil na poušti, byl to takový divočák, by se dalo říci, oděn ve velbloudí srsti, jedl kobylky, jsou tedy mimo jiné velmi výživné a obsahují spoustu důležitých živin a látek. Takže z toho živ být mohl, plus ten med, který jedl, ale byl to člověk z pouště. Tedy z místa, kde on
zakusil, řekněme, poznání Boha z místa, kde duchovně vyrostl, z místa, kam ho Pán Bůh sám postavil a kde tedy na té poušti k němu promlouval. Tady by nás mohlo napadnout, že poušť asi zrovna není nejlepší místo pro kázání. Vždyť kolik lidí chodí po poušti. Mohli bychom říct, že tam taky mohl být on sám někde a kázat si sám pro sebe. Není to zrovna ideální místo. Určitě by bylo vhodnější k takovému zvěstování třeba náměstí v Jeruzalémě nebo v nějakém jiném velkém místě. Ale přece přesto přeze všechno ten Boží hlas skrze Jana tedy uslyšelo mnoho lidí, protože mnoho lidí právě přišlo za ním. Samozřejmě člověk, který káže slovo Boží, tak nemusí prostě to evangelium hlásat zrovna na nějakém ideálním místě nebo v nějakém ideálním čase. Všude a vždycky je příležitost ke kázání. Řekl bych, že naši předkové ve víře, husité nebo táboři, anebo potom jednota bratrská, vždyť oni se scházeli zpočátku různě ve stodolách, po domích, ve sklepení, když se ukrývali před persekucí, taky bychom mohli říct, že to není zrovna sklep ideální místo pro kázání, a přesto se tam posilovali slovem Božím. A dneska můžete kázat na náměstí, můžete si tam donést nějaký pultík, stoupnout si na něj, na nějaký stupátko a můžete kázat. Viděl jsem to v Brně, některé církve tak to působí, kážou v Brně v Myší díře, třeba jsem to viděl na mikrofon. Taky bych řekl, že to není úplně ideální místo, ideální způsob, protože ty lidi jsou dneska v pohybu, zvlášť tedy někde na ulici, ale přesto přeze všechno. I když ty dnešní křesťané kážou v takové taky poušti, řekl bych duchovní poušti, přesto se určitě najdou lidé, třeba jich bude jenom pár a uvidíme dál, že i těch křesťanů ze začátku taky nebylo mnoho, ale třeba se najde pár lidí, které evangelium může oslovit, kterým evangelium může pomoct, které může nakonec ta zvěst evangelia zachránit před věčnou smrtí. Slyšíme, že Jan Křtitel se objevil na poušti. On to není úplně přesný překlad, tam je, že stal se na poušti. On se stal, to se tak Bibli říká. Je to jako Boží zásah do lidského života. A určitě mi to potvrdíte z vlastního života, že třeba i ve vašem životě se někdy nějaký člověk prostě objevil nějak a třeba mohl ten váš život nějak změnit. Ten člověk, který se objevil v uvozovkách ve vašem životě, mohl vás někam nasměrovat, někam posunout. Mohl to být Boží zásah, že jo, do vašeho života, mohl ovlivnit váš život, změnit vaše třeba rozhodování. A když už se Jan objevil na té poušti a ty lidé za ním chodili, aby mu naslouchali, tak co Jan kázal? Co bylo obsahem jeho slov? Kázal o pokání. Kázal o tom, aby lidé činili pokání, to znamená, aby se změnili. Aby změnili svoje myšlení, aby změnili svoje postoje, anebo i třeba svoje životní priority. Aby si ten žebříček těch hodnot ve svém životě postavili třeba trochu jinak, pokud ho mají postavený špatně. Aby se proměňovali obnovou svého myšlení. To se říkávalo dřív, teď to berte trošičku jako odlehčení a jako v legraci, ale říkalo se to v roce
od roku 86 do roku 89, jestli si vzpomínáte na to, co to je přestavba nebo byla přestavba společnosti, tak se často v té době, neboli perestrojka, tak se v té době říkalo, že je potřeba zbavit se starého myšlení. Taky. Ale to jenom tak pro ilustraci. Pokání je něco mnohem víc. To nestačí jenom myslet nově. Jde o to se opravdu proměnit, obnovit se v duchu svatém. To není jenom taková povrchní přestavba. A teďka je velice důležité, čím se vlastně Jan lišil od všech těch teologů a čím se liší i dnešní kazatelé skutečného Božího slova od všech těch filozofů, co píšou všelijaké ty knihy a jejich hrozně moc těch knih. Jan se lišil tím, že na rozdíl od zákonníků, farizeů, kteří dokonale ovládali teologii, kteří byli učitelé, vykládali písmo, byli to odborníci, ale něco jim chybělo. Jan měl totiž živé slovo od Boha. Živé Boží slovo. On skutečně kázal živé Boží slovo a ne nějaké profesorské, abych tak řekl, akademické, intelektuální řečičky, filozofování, které patří spíš za katedru poslucháren vysokých škol. On měl skutečně živé slovo Boží. Slovo Boží, které se dotýkalo životů lidí. Slovo Boží, které úplně pronikalo do srdcí těch posluchačů a skutečně měnilo jejich životu. Bylo to něco prostě jiného. My dneska máme strašně moc knih, máme internet, máme hrozně moc dat, máme hrozně moc informací, jako by každý všechno ví, všechno si může přečíst. A tak podobně máme strašně moc možností, jak se vzdělávat, hrozně moc škol. Ale jedna věc nám chybí. A bohužel, sestry a bratři, chybí nám to hlavně v církvi. Nám chybí to živé Boží slovo. To živé slovo od Boha. Prostě ta síla Jana Křtitele spočívala v té jeho rozhodnosti. To byl rozhodný postoj ve víře, rozhodný duchovní postoj, proto měl i to živé slovo. On nebyl nějaký takový ten korektní, tady s tím se nějak domluvím, tady vyjádříme to teologicky opatrně, abychom náhodou někoho neurazili, nebo se neposunuli tam, kde bychom třeba někteří nechtěli být. Ne, on měl rozhodný postoj. On prostě šel za Hospodinem. A každý z nás, tak jak jdeme ve svém životě, tak samozřejmě necháváme stopy po sobě, nějaké ty otisky. A teď je otázka, jestli i my máme takový rozhodný duchovní postoj, jestli v těch stopách se dá vyčíst jenom ta lidská stopa, anebo jestli v těch našich životních stopách, v tom, co jsme za ten život všechno udělali, jestli je vidět i ten otisk té Boží stopy. A lidé, když přicházeli za Janem Křtitelem, vyznávali svoje hříchy a dávali se křtít. Dávali se křtít na znamení pokání, na znamení litosti. A můžu říct, že v té době, před 2000 lety, tedy trochu víc, ale v té době to bylo prostě něco úplně nového. Ovšem teďka přichází ta otázka, kterou jsem nakousl před chvílí. Kolik tedy nakonec lidí se stalo opravdu křesťany? Kolik lidí z těch, co činili pokání, co se dávali pokřtít od Jana Křtitele, kolik z nich opravdu se stalo věrnými učedníky a následovníky Ježíše Krista?
Víte, lidé se nemění a jsou stejní, tak jako dnes, tak i před 2000 lety. No málo, no hrozně málo, pokání jich činilo hodně a pak zase postupně, jak padlo to nadšení, tak odpadli a ve Skutcích apoštolských čteme v první kapitole, že po Ježíšově na nebe vstoupení bylo společně shromážděno 120 Ježíšových věrných. To není moc za 3 roky působení Pána Ježíše. To opravdu není mnoho. Prostě, víte, ono je velice, nebo ono je něco jiného přiznat si svou duchovní bídu, přiznat si svůj hřích. To většinou umíme. Ale jít za Ježíšem, vzít ten svůj kříž na sebe a následovat ho, skutečně jít za ním, to už jde jenom málo kdo. Jan Křtitel měl divný vzhled a divný životní styl. Dneska, kdybychom takového člověka potkali na ulici, tak by nám připadal jako bezdomovec. On tak vypadal skutečně a žil prostě venku. Lišil se od těch učitelů, kazatelů, zákonníků té doby. Lišil se nejenom tím, tedy jak vypadal, nenosil žádnou ušlechtilou robu nebo nějaký učitelský talár, ale hlavně se lišil tím podstatným. Lišil se svým poznáním Boha. Lišil se tím poselstvím o Pánu Ježíši Kristu, které přinášel druhým. A nakonec čteme, že Jan Křtitel křtil vodou, ale že přijde někdo mocnější, silnější než on, někdo, komu není on hoden zavázat řemínek jeho obuvy. Přijde ten, Pán Ježíš Kristus, Boží syn, který bude křtít Duchem svatým. A je to skutečně jenom Pán Ježíš Kristus, který nám umožňuje život v Duchu svatém, jak se říká, chození v Duchu svatém, opravdu tu skutečnou duchovní hloubku. Sestry a bratři, adventní doba nás má opravdu naučit tomu, jak ukládat ty pravé duchovní poklady, ukládat k tomu, co je nepomíjející, co přetrvá. Ale adventní doba v církevním roce zabírá 1 měsíc. Necelý, jsou to 4 týdny. A tak bych řekl, že, nebo bych nechtěl, aby ten náš advent byly fakt jenom ty 4 týdny, aby to byl takový liturgický píseček, na kterém si ty 4 týdny budeme hrát, na kterém se možná budeme i učit. Ale bylo by lepší, kdyby advent byl pravým časem očekávání, pravým časem pokání a to po celý náš život. Amen.